I v moderní medicíně stále platí, že pro stanovení diagnózy nemocného pacienta je nejdůležitější vyšetření lékařem. Jen málo kdo ale ví, že se na určení správné léčby podílejí až 80% následná laboratorní vyšetření. Bez moderních laboratoří, například biochemických, hematologických, genetických a řady dalších, se dnes neobejde žádné větší zdravotnické zařízení. Jak taková laboratoř vypadá? Kolik testů se v ní provádí? Pro odpověď jsme se vydali do Ústavu klinické biochemie a patobiochemie ve fakultní nemocnici Motol v Praze. Každý pacient za svůj život určitě byl na odběru krve nebo odevzdával moč svému ošetřujícímu lékaři a samozřejmě ví, že takovýto vzorek biologického materiálu se potom zpracovává a ví, že se takový vzorek zpracovává v nějaké laboratoři. A ta nějaká laboratoř může být i laboratoř klinické biochemie. My, protože se nacházíme na půdě vlastně fakultní nemocnice, tak toto oddělení je spjato nejenom s vlastní laboratoří, ale je zde taky i výuková základna, je zde taky léčebně preventivní péče ve formě ambulancí a proto vlastně už to není jenom oddělení, ale je to Ústav klinické biochemie a patobiochemie. Každý z nás určitě by měl být nebo má povinnost být jednou za čas u svého ošetřujícího lékaře a měl by projít takzvanou preventivní prohlídkou. A v rámci té preventivní prohlídky je i odběr biologického materiálu. Takže to je prevence. Tam v podstatě se předpokládá, že zjistíme, že hodnoty takového vyšetřovaného pacienta by měly být takzvaně normální, my to nazýváme v referenčních mezích. To je léčebně preventivní část. Druhá část je už ten odběr u pacientů nemocných. A u těch pacientů nemocných my už cíleně sledujeme to vyšetření a pomáhá nám to určit diagnózu. Většina laboratorních testů se dělá z krve, ale mohou to být i další tělní tekutiny jako moč, výpotky, mozkomíšní mok nebo jiný biologický materiál jako kousky tkání či močové kameny. Odběr biologického materiálu by asi správně měl probíhat nalačno. Jenže v české populaci si slovo nalačno každý představuje trošičku jinak. Odběr nalačno znamená, že pacient by měl být minimálně 12 hodin opravdu lačný, neměl by se cpát ani žádným chlebem, ale ani žádnými chipsy nebo sušenkami. A když si představím, že odběry se provádí ráno, tak mezi, dejme tomu, 7., 9., 6., 9. hodinou a 12 hodin by měl pacient lačnit, tak to znamená, že by naposledy měl jíst například v 6 nebo v 7 hodin. No, ruku na srdce, kdo z nás od 6 od večera dokáže být lačný. Metabolismus člověka, tedy látkovou výměnu v jeho těle, jídlo velmi ovlivňuje. Vyloženě nevhodná je před odběrem například konzumace kávy a alkoholických nápojů. Lidský metabolismus navíc silně podléhá takzvaným cirkadiálním rytmům, které výrazně ovlivňují zjištěné hodnoty. A od toho se vlastně odvíjí, že ty metodiky jsou nastaveny na ranní odběry u lačných pacientů. Referenční meze hodnot odběrů jsou celosvětově sestaveny pro ranní hodiny, ale ani ty nejsou jednotné. Liší se podle věku, pohlaví a taky etnického původu pacienta. V současné době na jedno vyšetření potřebujeme například od 50 do 200 mikrolitrů, což je strašně malé, představme si pár kapek krve. Samozřejmě, když máme víc těch metod, tak potřebujeme odebrat jednu zkumavku, ale ta zkumavka nemusí být obrovská, může být zase 3 až 5, 7 mililitrová. Zatímco před pár lety, 20 let nazpátek, z těch 7 mililitrů bychom vyšetřovali jednu metodu. Teď z těch 7 mililitrů vyšetříme třeba 50 metod. Obzvláště u nedonošených dětí a novorozenců je minimalizace odebírané krve přínosem. Velké množství a opakované odběry ohrožovaly přímo jejich život. Totéž platí u těžce nemocných pacientů.
Dřív jsme jedno vyšetření stanovovali třeba jeden, dva, ale i tři dny. Takže v případě, že byl pacient v akutním stavu a byl opravdu v ohrožení života, tak my jsme na to dané vyšetření trvali, čekali několik hodin až několik dnů, ale kdy nám už to pak nebylo až zas tak platný. A v současné době my většinu vyšetření dokážeme provést do několika minut, čili rozdíl je čas, rozdíl je velikost odběru a samozřejmě technologie zpracování. Zatímco dříve se používaly podobné nástroje a přístroje, které jsou za mnou, tak v současné době se to jedná o vlastně automatické analyzátory a výpočetní techniku. Ta osobní práce, to přelévání zkumavek, jak dříve se opravdu přelévaly zkumavky a kontrolovala se změna barev, tak to v současné době v laboratoři už neuvidíme. Po válce vlastně vyšla taková koncepce ministerstva zdravotnictví, když se teda budovalo to zdravotnictví jako takové, tedy jako u nás, že klinická biochemie měla takzvanou koncepci služeb klinické biochemie. To znamená, že my jsme byli jaksi jako pomocníky pro ty lékaře, kteří ošetřují ty pacienty. Ale v roce 73 byla postavena nová koncepce a to jako jsme vlastně vydobili si to postavení toho základního oboru. Já jsem tehdy jako prosazoval to, že sloužíme nejenom tedy jaksi pro ta interní oddělení nebo třeba některá chirurgická oddělení, ale vlastně pro pacienty tedy jako celé nemocnice. A tím jsme si vydobili, bych řekl, jaksi místo na slunci, že pomalu, a říkáme to velice pomalu, se začalo i na těch lékařských fakultách přednášet o významu klinické biochemie nebo klinicko-biochemického vyšetření. Ta cesta šla teda různým směrem, jednak jak se vyvíjela medicína jako taková, jednak jak se vyvíjela ta technologie, myslím ta analytická, ta technologie, která jaksi vyšetřovala ty vzorky. A potom i ta technologie informační, což bylo velice také jako důležité, poněvadž to nám velice teda jaksi pomohlo. Respektovaný univerzitní profesor Jaroslav Masopust spojil s klinickou biochemií svůj profesní osud již v roce 1957. Podle statistik bylo tehdy za rok provedeno v rodících se laboratořích kolem 8000 analýz. Dnes se stejný počet provede za necelý den. Pro ilustraci, třeba těhotenský test, ale ten se jak si běžně teda nedělal, to byl vlastně biologický pokus, který se dělal na samicích králíka, kdy té samici králíka se vstříkala ta moč, případně těhotné, do dutiny břišní. Za 3 dny se otevřela dutina břišní a prohlíželi se vaječníky. No a dneska, jak jako všichni víme, se to dělá velice jednoduše, že se koupí papírek v lékárně, že na to se pomočí, že? A za 10 minut ta žena teda jako ví, jak na tom je. Tak takový asi byl tedy ten rozdíl mezi tehdejší technikou, že? Toho vyšetření a současnými metodami, které jsou jednak automatizované, anebo dokonce už robotizované. Čeká vás práce na spektrofotometrech, bude to spektrofotometrické stanovení. Samostatný předmět klinické biochemie se do osnov prosadil v roce 1990. Právě profesor Masopust, zakladatel, dlouholetý a vážený přednosta Motolského ústavu, se stal věhlasným učitelem biochemie a patobiochemie. Za fenomenální je považována jeho trojice učebnic, ze kterých čerpají medici i laboranti vědomosti dodnes. Jako vědec si je ale vědom nezadržitelného vývoje oboru. Dneska už každých půl roku by se mohla napsat znovu stejně tak tlustá učebnice, jako je toto. A je tam zase, budou tam teda novinky. Ta situace je tak rychle teda jaksi dopředu, že to, co se používalo teda jako před, já nevím, těma třemi lety, tak už se dneska nepoužívá.